dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji úctivě. Děkuji úctivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Začíná nám teď to těžší období, kdy blížící se volby zafláknou všechny média, všechny noviny, časopisy, televize. Pravda je, povinný to není, dívat se na to nemusíme. I když něco se nedá přehlídnout, teď byl fantastický ten člověk, co zastupoval tu stranu přímé demokracie, Okamury v české televizi, kde bylo vidět, že ten toho možná raní mrtvice, když má promluvit, tak jsem si zkoušel představit, jak takovýhle člověk bude dělat politiku. Působil jako čistá lidská troska. A to nemyslím zlé, prostě se tam nervově zhroutil z toho, že má mluvit v televizi. Druhá věc je, že ty besedy jsou taky strašný, to nevydržím díl jak 5 minut, tak tam stojí u těch pultíků a drmolej. Je to stejně k ničemu, to víme, protože to jsou sliby, pak se zjistí, proč se nemůžou splnit. Já mám doma ještě z éry Topolánka smlouvu, to jsme nějak mohli podepsat, jsem si ji podepsal, že daňový přiznání bude na 1 nebo 2 stránky. Nevím, kde to mám teď reklamovat. Pak mě slibovali, že nebudu muset chodit po úřadech, že to bude jednou vyplníte a elektronicky. Nic, jako. A všimněte si, že já nemluvím o politice, já mluvím už jenom o vyřizování drobné agendy. Mně by stačilo, kdyby se tady našla taková politická síla, která by byla schopná vyřídit tyhle drobnosti, že bych nemusel pořád vyřizovat. Já vyplňuji celý život, jak se jmenuju, kolik je mi let a kde bydlím, ale v momentě, kdy se narodím, tak to stár ví. Ví, jak se jmenuji, ví, kolik vážím, kolik měřím, už když se narodím. A pak teda se ta míra mění malinko, tak dobře, chápu, že to chtějí upřesnit. Pořád, dokola, všude. A končí to tím, že mám datovou schránku, do tý mě to přijde a pak někdo napíše, jak si to vytiskněte, oskenujte a pošlete to potom tamhle. Čili jako mě by stačila politická strana, která by řekla, Honzo, zbavíme tě týhle tý prudy a byrokracie pořád dokola. No a na druhou stranu jsem koukal, dneska se změnily parametry, hodně nám stouply, prosím vás, procenta starých občanů, seniorů. Já se tady sebekriticky přiznávám, že se na tom taky podílím svým stárnutím, ale chtěl bych vám říct, že vy děláte to samý. Každý, kdo stárne, zhoršuje naše parametry. Ale není na to lék.